Tak, dobré ráno. Tak jo, jak jste si všimli, tak jsme se v tomhletom kurzu posunuli od signalizace v nervovém systému, kde jsme strávili poměrně hodně času, k nejenom signalizaci, ale celkovému fungování imunitního systému. A o čem bych chtěl s váma dneska mluvit, je část signalizace, nebo respektive ta biochemická část signalizace v imunitním systému. A budeme hlavně se bavit o jedné skupině mediátorů, která má nějakou zajímavou biochemii. Dostaneme se k tomu za chvilku. A v té druhé části, nebo spíš v poslední části přednášky, si řekneme trošičku o tom, zase jak můžeme farmakologicky, čili nějakými umělými látkami, zasáhnout do té signalizace v nervovém systému a jak ji můžeme ovlivňovat. Takže to je téma pro dnešek. A než se dostaneme k těm mediátorům v imunitním systému, ale hlavně nás dneska budou zajímat mediátory zánětů, tak by možná bylo dobré si říct, co to je ten zánět. Nebo co to je a jak ho třeba poznáme klasicky aspoň. Co je to zánět? Nikdy jste to slovo neslyšeli? Výborně, čili je to nějaká poměrně specifická reakce organismu na nějaké poškození, které může být přesně tak, jak říkáte, způsobem jako infekcí, traumatem, čímkoliv, spousta možností. Dobře. A jak ten zánět poznáme? Jak poznáme, že někdo, zejména teda, když se budeme bavit o lokálním zánětu, ten systémový zánět je trošku komplikovanější. Ale se budeme bavit, všichni to znáte, protože podle toho poznáte, že někdo má zánět, nebo že máte někde zánět. Podle čeho se to pozná? Klasický příznak je jako zčervenání. Výborně, zčervenání. Otok. Bolest. Zvýšení teploty. Zvýšení teploty. A porucha funkce. Jo, takže to je těch klasických, respektive 4+1, klasické známky zánětu. Ve vyšších ročnících, když se budete bavit o některých autoimunitních onemocněních nebo některých systémových zánětech, tak samozřejmě zjistíte, že spousta těchto známek se tam vůbec nemusí objevit, což je někdy dělá velmi složitě rozpoznatelné, i když dneska samozřejmě pomocí laboratorní medicíny už je dokážeme taky rozpoznat. Ale tohle jsou ty klasické známky zánětu. A dneska se v podstatě budeme bavit celou tu hodinu o tom, jakými mediátory převážně jsou tyhle ty klasické známky zánětu mediovány, nebo způsobeny, by se dalo říct, oni samozřejmě nejsou způsobeny těmi mediátory, ale které mediátory vyvolávají tyhle ty změny, zejména tedy lokálně u zánětu. A vy už jste pravděpodobně, ať už teďka na přednáškách nebo někde jinde, o nějakých mediátorech zánětu nebo obecně mediátorech v imunitním systému slyšeli, a taky o některých jsme si říkali už dřív. Jaké by vás napadly mediátory? Signální molekuly v imunitním systému. Histamin, o tom jsme se už bavili, takže ten necháme stranou, ale přesně tak, histamin je docela důležitý. Nějaké interleukiny, kterých existuje tuna, jo, spousta interleukinů, dobře. Jaké další? Tumor necrosis factor, dobře. Jasně, dobře, různé cytokíny, interferony různé a tak dále. Dobře, naprostá většina těch látek, samozřejmě s výjimkou histamínu, o kterém, jak už jsme si říkali, už jsme se bavili, jsou proteinové molekuly. To znamená, jsou to peptidy až proteiny, většinou poměrně velké, a tam z pohledu jejich metabolismu nebo z pohledu biochemie není celkem co dodat, protože všichni víme, že všechny proteiny, aspoň teda u člověka, jsou syntetizovány jak? A peptidy? Fermenty.
Zas tak brzo ráno není. Transkripcí, translací, takže máme mRNA, tu potom přeložíme do proteinu, na ribosomu a tak dál. Takže pro všechny tyhle ty interleukiny, interferony, cytokiny to platí, takže tam není moc o čem dalším mluvit. Ale dneska se zaměříme na skupinu mediátorů, které jsou syntetizovány drahami, o kterých jsme zatím ještě vůbec nemluvili, a budeme se bavit o eicosanoidech. Eicosanoidy, možná jste někteří o nich už i slyšeli. Eicosanoidy jsou velmi důležité mediátory zánětu, které opravdu vyvolávají většinu těch známek zánětu, to znamená otok, bolest a tak dále, zčervenání, zvýšení teploty. A zároveň jsou vlastně deriváty, no k tomu se dostaneme. Eicosanoidy, ten název, a možná jste o tom taky už slyšeli, věděl by někdo, z čeho je ten název eicosanoidy? Už všichni máte za sebou řečtinu. Čau, trošičku. Viděl by někdo eicosanoidy? Výborně, eicos je 20. Eicos je 20. A typicky eicosanoidy jsou odvozeny od polynenasycených mastných kyselin, které mají 20 uhlíků. Proto se tak jmenují. Jo? Takže jsou odvozeny typicky, zase pak si řekneme, že to nemusí vždycky tak úplně platit, ale obvykle to tak platí. Od mastných kyselin, teda zejména polynenasycených mastných kyselin s 20 uhlíky. Proto se tak jmenují. A tou prototypickou mastnou kyselinou, ze které eicosanoidy vznikají, je kyselina arachidonová. Kyselina arachidonová. Co víte o kyselině arachidonové? Má 20 uhlíků, výborně. Správně. Co ještě o ní víte? Má 4 dvojné vazby, výborně. Čili systematicky vzato je to kyselina... Ano, a ještě teďka ten uhlíkový řetězec před to. Je to kyselina eicosatetraenová, výborně. Kyselina arachidonová, kyselina eicosatetraenová, 4 dvojné vazby. Ale to samo o sobě, ještě říct, kyselina eicosatetraenová nám neidentifikuje tu kyselinu úplně jasně. Že jo? Protože ty dvojné vazby můžou být různé, můžou být různě umístěné. Takže co... Tak, můžeme použít notaci, tu omega notaci nebo n notaci, a můžeme tedy říct, že kyselina arachidonová by v téhle té notaci byla napsaná C20, to znamená 20 uhlíků, 4 dvojné vazby, a správně říkáte, je to omega 6 kyselina. Jak to, že nám stačí u, řekněme, biologicky významných mastných kyselin říct nějaký omega číslo? Nebo co to vůbec je, to omega, ta omega notace? Co to znamená? Ještě jednou? Výborně, ta omega notace, a můžete se taky někdy setkat s notací N, čili N6, je to úplně to stejné, nám říká, kde je ta první dvojná vazba, ale ne od toho místa, kde by se normálně počítalo, což znamená ten první uhlík, který uhlík? Klas. Výborně, ten uhlík karboxylu je ten první uhlík, to znamená od toho bychom počítali správně ty dvojné vazby. Ale tady otočíme tu mastnou kyselinu na druhou stranu a začneme počítat od konce. Jak to, že nám stačí říct, kde je ta první dvojná vazba? Snad bychom měli říct, kde jsou všechny ty dvojné vazby, ne? O tři, no, začínají o tři. Jo, biologicky, no, to je asi divné říct biologicky významných, že biologicky významných mastných kyselin existuje celá řada, ale když se budeme bavit o mastných kyselinách, které jsou produkovány ve, řekněme, vyšších živočiších, tak nenasycené mastné kyseliny, nebo respektive polynenasycené mastné kyseliny, mají dvojné vazby
které jsou vždycky od sebe odděleny právě jednou CH2 skupinou. Tohle je CH2 skupina. To znamená, co nejsou, spoustu věcí nejsou, ale nejsou konjugované. I když v přírodě samozřejmě existují konjugované polyjednosacené mastné kyseliny, ale ne u člověka, nebo nejsou u nás syntetizovány. Jo, takže nejsou konjugované, ale jsou vždycky objedno CH2 skupinu. Tak to je první věc. A ještě potom víme něco dalšího, já jsem to tady nakreslil, o těch dvojných vazbách. Jsou cis. Zase existují v přírodě transmastné kyseliny, jsou v mléce, v mléčných výrobcích, protože vznikají nějakým bakteriálním metabolismem, ale u člověka nevznikají žádné transmastné kyseliny. Takže proto je možné používat tu N nebo omega notaci, protože předpokládáme, že všechny ty dvojné vazby dodržují tyhle ty pravidla. To znamená, všechny jsou cis a všechny jsou ob jednu CH2 skupinu. To samozřejmě vůbec neplatí o všech mastných kyselinách. Těch mastných kyselin existuje nekonečné množství a i v přírodě vznikají různé podivné, které jsou, mají jednu vazbu cis a druhou trans, nebo jsou konjugované, nebo cokoliv dalšího. Takže jako možnosti jsou téměř libovolné. Jsou mastné kyseliny s trojnými vazbami, prostě existuje lehcost v přírodě. Dobře. Takhle teda vypadá kyselina arachidonová, já nevím, jestli je úplně nutné ji kreslit v tuhle chvíli, možná ne. Ale vy o kyselině arachidonové, kromě její chemické struktury, víte ještě taky něco dalšího z hlediska její biologické funkce nebo významu? Do jaké skupiny mastných kyselin patří? Neesenciálních. No jako trochu máte pravdu, ale trochu nemáte pravdu. Tak, čili patří do skupiny esenciálních mastných kyselin, ale, jak tady kolegyně správně naznačuje, to neznamená, že ji nemůžeme syntetizovat z něčeho jiného. Ale jako obecně se zařazuje mezi ty esenciální mastné kyseliny. Což znamená, že ji de novo, to znamená, z čeho se syntetizují mastné kyseliny? Z acetylkoenzymu A. Tak z acetylkoenzymu A ji nejsme schopni nasyntetizovat. Můžeme ji nasyntetizovat z jiné esenciální mastné kyseliny, ale ne de novo. Podle čeho byste poznali, že to je esenciální mastná kyselina? Podle té omega 6. A co vám to říká to omega 6? Tak, výborně. Jak správně kolegyně říká, ale velmi potichu, takže většina z vás to vůbec neslyšela. U kyseliny arachidonové poznáme, že to je esenciální mastná kyselina podle toho, že to je omega-6 kyselina. Protože omega-6 kyseliny, to znamená ty, které mají dvojnou vazbu od toho konečného uhlíku, jak jsme si řekli, nejsme schopni syntetizovat. Čím to je? Jakým způsobem se syntetizují nenasycené nebo polynenasycené mastné kyseliny? Jaký obecně, jaké kroky musí nastat? Tak když syntetizujeme normální mastnou kyselinu, nasycenou, tak většinou nasyntetizujeme jakou kyselinu? Palmitovou. Většinou ta, která je ta první hotová, je kyselina palmitová. A ta má kolik uhlíků? 16. Výborně. Ta má 16 uhlíků, žádné dvojné vazby. Tak vezmeme kyselinu palmitovou a teďka z ní chceme udělat nenasycenou kyselinu. Tak musíme použít enzym, který se jmenuje desaturáza, výborně, desaturáza, který prostě vytvoří jenom dvojnou vazbu, dehydrogenuje tu mastnou kyselinu. A my těch desaturáz máme několik v našich buňkách, ale ta, řekněme, největší desaturáza, to znamená ta, která je schopná dát tu dvojnou vazbu co nejdál od toho karboxylu, a tady pozor, tady počítáme od toho karboxylu znova, tak ta největší desaturáza, kterou máme, je delta 9, což je mimochodem, a taky jste o tom už slyšeli, ten druhý způsob notace dvojných vazeb. To znamená, kromě toho, že můžeme použít omega 6, tak můžeme taky říct, že ty dvojné vazby jsou delta 4, nevím, delta 7 a tak dál.
Čili můžeme říct, kde přesně ta dvojná vazba je, a to je ten druhý způsob. Vlastně to je ten systematický způsob. Člověk, jestli je na arachidonová, by byla, nevím, z hlavy to nevím, asi byste si to vypočítali, ale je to nějaká delta 5,8,1,14 eicosatetraenová kyselina. No, nicméně vraťme se zpátky k desaturázám. A ta největší desaturáza, kterou máme, je delta 9 desaturáza. Žádnou větší desaturázu nemáme. Takže když si vezmeme, ano, to vypadalo jako dotaz. Když si vezmeme kyselinu palmitovou, která správně říkáte, že je C16, nasycená, a budeme na ní účinkovat delta 9 desaturázou, tak dostaneme delta 9 nenasycenou kyselinu, která se jmenuje neolejová, palmitoolejová, a ta bude omega kolik? Zkuste si to spočítat v hlavě. Máme delta 9, to znamená od karboxylu je to na 9. uhlíku. A z druhé strany... omega 8. 16, z jedné strany je to 9. Omega 7. Omega 6. Je to omega 7 kyselina. Omega 7. Klidně si to pak třeba doma nakreslete celou tu kyselinu a uvidíte, že to vychází. Takže kyselina palmitoolejová je omega 7 kyselina. A to je v podstatě ta za A nejmenší řetězcem a za B nejvzdálenější dvojnou vazbou, co můžeme udělat. Pak co můžeme dělat je tu masnou kyselinu, která vznikla palmitoolejovou, elongovat, to znamená přidat k tomu karboxylu další acetylkoenzym A. A to můžeme prodlužovat téměř libovolně daleko. A pak zase můžeme působit těma desaturázama. Ale jak vidíte, když už jednou máme kyselinu omega 7, tak už nejde tu dvojnou vazbu posunout blíž k tomu konci. Většina z vás se na mě dívá, že vůbec nevíte, která je. Tak, tohle je kyselina palmitová a my na ní budeme působit delta 9 desaturázou. Delta 9 desaturázou. Takže tady vznikne dvojná vazba, ale ta dvojná vazba bude samozřejmě cis, ale teďka se mi to tady nepodaří úplně nakreslit. Takže se moc nedívejte. Jo, to samozřejmě vznikne cis vazba. A z omega strany 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To omega 7 kyselina. Jo? Kyselina palmitoolejová. No a teďka, co můžeme udělat, je tu kyselinu palmitoolejovou prodloužit o dva uhlíky pomocí acetylkoenzymu A. Pomocí enzymu, který se jmenuje elongázy. Dostaneme kyselinu. Dostaneme kyselinu olejovou. Ta už není delta 9. Ta už je delta 11, protože jsme si tu kyselinu tady na tomhle konci prodloužili o dvě. A omega, pořád omega 7, s tím už nejde jako nic udělat. Nejdál jí můžeme dát na omega 7 a dál už to prostě nejde. Proto jakákoliv kyselina s omegou menší než 7 jako nelze u nás v našem těle nasyntetizovat. Jo, protože ty desaturázy nepůsobí na kratší kyseliny, to znamená, pak už nejde s tím nic jiného udělat. Dobře. Tak, je tohleto jasné? To je opakování z prvního kurzu, ale myslím si, že je to užitečné po půl roce si to zopáknout. Dobře. Takže kyselina arachidonová patří mezi esenciální mastné kyseliny, ale, jak tady kolegyně správně řekla, tak se dá syntetizovat z jiných esenciálních mastných kyselin. To znamená, nemůžeme ji desyntetizovat de novo, ale můžeme ji syntetizovat z nějaké jiné esenciální mastné kyseliny. A klasicky tím počátečním
materiálem pro syntézu všech polynasycených mastných kyselin, těch esenciálních, je jiná esenciální kyselina, která se jmenuje, tady kolegyně už to říkala, tady kolegyně to říkala, ale to nevadí. Tak tipnul by si někdo, jestli to nevíte? Jaké znáte esenciální mastné kyseliny? Takže máme kyselinu linolovou, kyselinu linolenovou, tam jsou ještě nějaké varianty. Tak, můžeme začít od kyseliny linolové. Od kyseliny linolové. Nebudu ji kreslit celou, protože už snad jsme pochopili ten princip, ale pomocí téhleté notace, kterou jsme tady měli, ta kyselina linolová bude vypadat jak? Tak nejdřív, kolik má uhlíků kyselina linolová? Výborně. No, ještě potřebujeme, kolik má dvojných vazeb? Dvě. A je to kyselina omega. Tak kdo si myslí, že to je kyselina omega 3, zvedněte ruku. Kdo si myslí, že to je kyselina omega 6, zvedněte ruku. Tak proč to neřeknete, když si to všichni myslíte. Kyselina omega 6. Tak. Kyselina linolová. Když si vezmeme kyselinu linolovou jako tu počáteční substanci, tak co musíme udělat k tomu, abychom se dostali ke kyselině arachidonové? Všechno už k tomu víte v podstatě. Tak, potřebujeme prodloužit dva uhlíky a potřebujeme přidat dvě dvojné vazby. A tohle přesně uděláme akorát v nějakých postupných krocích. V tom prvním kroku se přidá druhá dvojná vazba, další dvojná vazba. Dostaneme teda kyselinu C18,3 omega 6. A to je jaká kyselina? Jaká kyselina to je? Je to kyselina linolenová, ale kyseliny linolenové máme dvě. Tak je to gamma-linolenová. Je to zrovna gamma-linolenová. A rozdíl mezi gamma-alfa-linolenovou je, že alfa-linolenová kyselina je omega-3 kyselina. To znamená, i když se jmenují stejně, tak jsou to velmi odlišné kyseliny, které mají úplně odlišný metabolismus a odlišné produkty. Jo? Takže tohle je gamma-linolenová, což je omega-6 kyselina, zatímco alfa-linolenová je omega-3 kyselina. Jo? Jinak počty sedí, ale jenom jsou posunuté ty dvojné vazby. V tom dalším kroku dojde k té elongaci, to znamená posunutí o dva uhlíky a dostaneme kyselinu C20, 3 omega 6. A tohle je kyselina, která sice je docela důležitá v našem metabolismu, ale nemá žádný jako normální triviální název. To je kyselina, která se jmenuje dihomogamalinolenová. To znamená prodloužená o dva uhlíky gamalinolenová. Dihomogamalinolenová. No a v tom posledním kroku už asi je zřejmé, co uděláme. I když je to zřejmé, tak stejně chci, abyste to řekli. Co uděláme v tom dalším kroku? Další desaturace, přidáme další dvojnou vazbu za to celé, co jsme si tam už připravili. A konečně dostaneme kyselinu arachidonovou. Takže tímhle systémem můžeme syntetizovat kyselinu arachidonovou, ale samozřejmě spoustu dalších kyselin, o kterých ani nebudeme asi nikde v metabolismech mluvit, ale existují.
centrálním nervovém systému v myelinových pochvách jsou různé podivné dlouhatánské mastné kyseliny, které vznikají podobnou kombinací všeho tady, co se tady děje. Nicméně tou nejčastější polynenasycenou mastnou kyselinou, kterou máme v našich buňkách, je kyselina arachidonová. Proto se o ní hlavně dneska bavíme a proto ji považujeme za hlavní zdroj těch všech eikosanoidů, protože je nejčastější. Ale samozřejmě to se může v závislosti na různých podmínkách měnit. Tak, máme kyselinu arachidonovou, ale ta, jak si pamatujete, doufejme, z prvního kurzu, neplave jenom tak v té buňce, že jo? Kyselina arachidonová. V jakých strukturách je umístěná nebo je skladovaná? Kde najdeme kyselinu arachidonovou v buňce? Membráně, výborně. A membráně v čem? Zase tam je volně, tak jenom plave v té membráně. Jsou membrány složené z mastných kyselin? Nejsou. A z čeho jsou složené membrány? Z fosfolipidu, výborně. Takže ta kyselina arachidonová bude ve fosfolipidech, výborně, ve fosfolipidech. A fosfolipidy, když se bavíme o glycerofosfolipidech, tak jsou složené z glycerolu. A čeho? No, glycerolu, fosfolipid, glycerofosfolipid je složený z glycerolu, fosfátu, fosfolipid je složený z glycerolu, fosfátu, to pořád ještě nestačí, aby to byl glycerofosfolipid. Dvě mastné kyseliny, dobře, máme kyselinu fosfatidovou, budeme to považovat za fosfolipid, OK, ať tady netrávíme příliš mnoho času. Dobře, takže ten fosfolipid vypadá schematicky vzato nějak takhle. Tady máme navázanou ještě nějakou takovou tu takzvanou bázi, což může být třeba cholín, fosfatidylcholínu, etanolamín, fosfatidyletanolamínu, serín, fosfatidylserínu, inositol většinou jako to jo, a ten inositol je většinou nějak nafosforilovaný. Bisfosfát, výborně. Inositol bisfosfát. Dostaneme se k tomu. Kyselina arachidonová je téměř vždycky na té pozici 2. To znamená, zatímco ta první aminokyselina, tady tahle, na té pozici takzvaně SN1, je většinou nasycená, jo, může to být kyselina palmitová, může to být kyselina stearová, tak ta kyselina na pozici 2 je většinou polynenasycená kyselina. A velmi často teda, jak jsme si řekli, protože ta nejčastější u nás je kyselina arachidonová, tak je to kyselina arachidonová. To znamená, abychom mohli, a vidíte, už máme půl hodiny pryč, ještě jsme se furt nedostali k té syntéze samotné eikosanoidů, ale abychom mohli syntezovat eikosanoidy, tak nejdřív tu kyselinu arachidonovou musíme z toho fosfolipidu dostat ven. K tomu potřebujeme nějaký enzym, nebo nějaké enzymy, a ty se jmenují, zase už jste o nich slyšeli, lipázy, fosfolipázy. Potřebujeme k tomu fosfolipázy. To znamená enzymy, které dokáží hydrolyzovat esterové vazby ve fosfolipidu. Nicméně, vím, že to je vzrušující, když někdo přijde, ale ještě chvilinku dávejte pozor. Máme fosfolipázy, enzymy, které hydrolyzují, jak jsem říkal, esterové vazby ve fosfolipidu. Jenomže my tady těch esterových vazeb máme víc než jednu. Kolik esterových vazeb tam celkem je? Já jsem to nakreslil tak, že to není moc vidět, ale aspoň tři. Dobře, tak dobře, aspoň tři je správná odpověď, ale jsou tam celkem čtyři. Já jsem to tady nakreslil, ale tady je další esterová vazba na ten fosfát. Že máme celkem čtyři esterové vazby a ty čtyři esterové vazby můžou štěpit čtyři různé fosfolipázy.
Vy už jste o jedné fosfolipáze minimálně o jedné slyšeli. Tady v tomhletom kurzu. O fosfolipáze C. Výborně. Kterou z těch vazeb hydrolyzuje fosfolipáza C? Když řekneme, že tohle je vazba 1, tohle je vazba 2, tohle je vazba 3 a tohle je vazba 4, tak kterou z těch vazeb hydrolyzuje fosfolipáza C? Tak, dáme si hlasování, co proberou úplně všichni. Tak, kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu číslo 1 fosfolipáza C? Nikdo si to nemyslí. Dobře. Kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu číslo 2 fosfolipáza C? Taky si nikdo nemyslí. Kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu číslo 3? Dobře. A kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu číslo 4? No a proč to neřeknete? Vidíte, jak se strašně zdržujeme, jo? Dobře. Tak jo, správně, hydrolyza vazbu číslo 3. Jak na to přijdete? Přijdete na to tak, že když z fosfatidyl inositolu bisfosfát udělá inositol trisfosfát, tak je jasné, že s tím musí jít i ta fosfátová skupina, jinak by to furt z toho zůstal inositol bisfosfát, že jo? Takže je jasný, že to musí být vazba číslo 3. Nicméně, tohle to celé má směřovat k tomu, že samozřejmě existují fosfolipázy, které štěpí ty ostatní vazby. A tyhle ty fosfolipázy se jmenují fosfolipáza A1, fosfolipáza A2, fosfolipázu C už jsme si řekli a samozřejmě tady je fosfolipáza D. Která taky existuje, funguje v signalizaci všude možně, ale to nás teďka nemusí zajímat. To znamená, abychom dostali kyselinu arachidonovou, právě kyselinu arachidonovou z fosfolipidu, tak potřebujeme, aby na něj působila, na ten fosfolip působila fosfolipáza A2. A v tom závěru přednášky si řekneme, že proti té fosfolipáze A2 taky můžeme působit farmakologicky a tím zabránit syntéze eicosanoidů tady na téhle úrovni vlastně vůbec uvolnění kyseliny arachidonové, což má nějaké svoje výhody. Tak jo, uvolnili jsme kyselinu arachidonovou, chvilku nám to trvalo, ale už ji máme. A teď teda z kyseliny arachidonové můžeme začít syntetizovat ty samotné eicosanoidy. Eicosanoidů existuje poměrně celá řada, jejich spousta, ale dají se rozdělit do dvou a potom čtyřech skupin. A v těch si můžeme udělat celkem jako pořádek, protože se docela významně liší i svým metabolismem. To rozdělení do dvou skupin je na základě toho, kterou metabolickou dráhou prochází, kterou metabolickou dráhou jsou syntetizovány. A ta první dráha, která je takzvaná cyklizující dráha. To znamená, je to dráha, ve které vznikají nějaké cykly v té molekule. Jo, v podstatě to, co se děje principiálně při syntéze eicosanoidu, je, že vezmeme tu polynenasycenou mastnou kyselinu a začneme ji různě oxidovat. A při těch oxidacích buď ta kyselina může zůstat lineární, akorát se na ní věší různé peroxidy a hydroxily a takové podivné věci všelijaké, a nebo se může zacyklit, v podstatě dojde, když si představíme tu mastnou kyselinu ne lineárně, ale tak, jak doopravdy funguje, to znamená přehnutou, tak jak doopravdy většinou je, že přehnutou přes sebe, tak si dovedete představit, že když tam vznikají různé oxidace, tak se ty protější uhlíky můžou propojit a vytvořit nějaký cyklus. Jo, takže v té cyklizující dráze vzniká nějaký cyklus a v té necyklizující, v té lineární dráze, což je ta druhá, nevzniká žádný cyklus. Tím prvním enzymem, který začíná celou tu cyklizující dráhu, to znamená, je to první enzym, který platí pro všechny produkty té cyklizující dráhy, je enzym, který se jmenuje cyklooxygenáza. To cyklizující dráha je to cyklooxygenáza. Jo, čili je to nějaká oxygenáza, která vytváří cyklus. Ten správný systematický název tohoto enzymu, i když všude, zejména ve farmakologické literatuře, se tomu říká cyklooxygenáza, tak správný název je prostaglandin endoperoxid syntáza nebo prostaglandin H syntáza. Ten úplně správný podle klasifikace je prostaglandin endoperoxid syntáza, ale je to to samé v podstatě. Jo. Proč se jmenuje prostaglandin H syntáza? Protože první molekulou, kterou produkuje prostaglandin H2, to za chvilku, když tak řeknu, co znamená tohle znamená, co tohle znamená. A ten je potom dále zpracováván různými jinými enzymy, tam už je potom spousta dalších enzymů, a můžou vznikat různé jiné prostaglandiny.
anebo můžou vznikat tromboxany. Takže z té cyklické, cyklizující dráhy, která začíná cyklooxygenázou, no prostaglandinová syntázou, prostaglandin endoperoxysyntázou, vznikají všechny prostaglandíny a vznikají všechny tromboxany. Je tady ještě taková nomenklaturní, jak to říct, subtilnost, a to je, že prostaglandin I2 se mu říká prostacyklín a není považován za prostaglandín, protože má dostatečně odlišnou strukturu, to znamená, de facto bych tady ještě měl napsat PGI2, který se jmenuje prostacyklín a nepatří do ani prostaglandinu, ani tromboxanu, ale tím se nemusíte, to je jenom pro vaši informaci, kdybyste se opravdu do hloubky chtěli zabývat metabolismem prostaglandinu. Jo, v tuhle chvíli bude úplně v pohodě, když si budete myslet, že PGI2 je prostaglandin. Tak. Ta lineární dráha začíná enzymy, protože tady není jenom jeden, i když u těch cyklooxygenáz uvidíme, že taky není jenom jedna, enzymy, které se jmenují lipooxygenázy. Ty existují minimálně 3 v našem organismu. Zase tady máme de facto první produkt, který potom je přeměněn na ty všechny ostatní molekuly. A to je kyselina hydroperoxyeikosatetraenová, neboli HPT. Hydroperoxyeikosatetraenová, to už jsme si říkali, to je kyselina arachidonová. Těch HPT existuje několik typů podle toho, která lipooxygenáza na ně funguje. To v tuhle chvíli nás nemusí zajímat, protože ten hydroperoxid se může dát kdekoliv. Mimochodem víte, co to je hydroperoxid skupina? Tohle je hydroperoxy. Jako když máte peroxid vodíku, tak místo toho jednoho vodíku je tam celá ta mastná kyselina. Jinak je to to samé. Takže máme hydroperoxyeikosatetraenové kyseliny. A ty jsou potom mnoha různými enzymy dalšími, napojují se na to různé věci, jako je glutation a takové další věci. Jsou dál přeměňovány na leukotrieny. A lipoxíny. Leukotrieny a lipoxíny. Tak a to je celá syntéza eikosanoidů v podstatě. Nebudeme tady zacházet do žádných větších detailů toho, jaké další enzymy tam jsou a jak se liší ve svých dvojných vazbách nebo v konfiguraci leukotrienu od lipoxínu. To pro nás teď není až tak důležité. Ale teď ještě před přestávkou si řekneme, co všechno tyhle eikosanoidy dělají. To znamená, jaké jsou jejich jednak mechanismy účinku a jednak účinky. A potom po přestávce si jednak si v podstatě začneme říkat trošku o tom, jak můžeme do celého tohohle mechanismu zasahovat farmakologicky. My jsme dneska začali tím, že eikosanoidy jsou primárně mediátory zánětu. A je pravda, že velká část z nich, to znamená zejména ty produkty té lipooxygenázové dráhy, působí převážně v imunitním systému nebo respektive v imunitní reakci. Ty lipooxygenázy jsou enzymy, které jsou téměř výhradně v bílých krvinkách nebo v buňkách imunitního systému a nikde jinde je moc nenajdeme. To znamená, k jejich aktivaci opravdu dochází, když se něco děje, když dochází k nějaké imunitní reakci. Naproti tomu ty produkty cyklooxygenázy samozřejmě taky působí v zánětu, ale mají taky svoje funkce, které se zánětem nemají vůbec nic společného. Co se týče zánětu, tak tam prostaglandíny způsobují, abych to zbytečně nekomplikoval, ale prostaglandíny, když jsme si říkali o těch klasických 4 plus 1 známkách zánětu, tak prostaglandíny způsobují vazodilataci. Ne všechny, ale spousta z nich způsobuje vazodilataci. Když způsobí vazodilataci lokálně, tak dojde k tomu, že to místo zčervená,
že to místo oteče, protože je tam vazodilatace, teče tam víc krve, může docházet k přecházení tekutiny do intersticia, že tam může vzniknout otok. Prostaglandiny a některé další eikosanoidy taky dokáží přímo dráždit nervová zakončení, kde jsou pro ně receptory, a způsobovat bolest, nebo spíše potencovat bolest. Oni ji přímo sami nespůsobují obvykle, ale tak, jak to klasicky znáte, asi všichni, kdo jste měli někde na prstu nebo někde nějaký zánět, že to třeba nemusí ani tak moc bolet samo o sobě, ale když se potom do toho místa bouchnete, tak to bolí tisíckrát víc, než by to bolelo, kdyby tam ten zánět nebyl. Takže tahle ta potenciace té bolesti je taky mediována do určité míry prostaglandíny. Tromboxany společně s těmi prostaglandíny a zejména prostacyklínem, to znamená tím prostaglandínem I2, což je doopravdy prostacyklín, jsou velice důležité pro regulaci agregace destiček krevních. To znamená pro iniciaci krevního srážení při nějakém poškození nebo třeba na nějakém ateromovém plátu u aterosklerózy, což zase uvidíme za chvilku, že má nějaký svůj význam. Takže tromboxany zvyšují agregaci destiček a jsou produkovány taky v destičkách a vedou k tomu, že se ty destičky začnou zhlukovat. Naopak některé prostaglandiny, a zejména prostacyklín, naopak zase inhibují to, aby se tohle to dělo. Takže na endotelu a mezi endotelem a destičkami je neustále rovnováha, nebo se vytváří nějaká rovnováha, která se snaží udržet tu agregaci destiček v nějakém normálu. A když dojde k porušení téhleté rovnováhy, tak dojde k agregaci nebo k neagregaci destiček. Prostaglandiny, když se ještě podíváme na tu imunitní reakci nebo na ten zánět, tak jsou taky zodpovědné za zvýšení tělesné teploty. To znamená nejenom to, že lokálně v tom zánětu se zvýší teplota, což je v podstatě dané jenom tím, že tam protéká více krve, tam se to většinou nějak víc nezahřívá, tak u té zvýšené teploty nebo horečky je to samozřejmě o tom, že se přenastaví ten termostat v hypotalamu a to tělo se v podstatě přestane ochlazovat, než dosáhne nějaké té teploty, která je zvýšená. A tohleto, to zvýšení teploty, také mediují prostaglandíny. Ale to, co je zajímavé, je, že ty prostaglandíny, které zvyšují tělesnou teplotu, jsou produkovány přímo v centrálním nervovém systému, v hypotalamu. A tím signálem, který tam přijde, je většinou interleukin 1, což buď jste slyšeli nebo uslyšíte, takový jako obecný mediátor, který téměř každá buňka dokáže vyprodukovat, když se něco někde děje, je infikovaná nebo je nějaké poškození, začne produkovat interleukin 1 a ten se dostane do toho hypotalamu a tam způsobí produkci prostaglandinů, které potom přenastaví ten termostat. Jo, takže další funkce je teda vyvolání horečky. Mimo imunitní reakci, ty prostaglandíny třeba regulují produkci hlenu v žaludku. To samo o sobě by možná nevypadalo až tak zajímavé. K čemu je hlen v žaludku? Jo, tak obecně. Přesně tak, chrání sliznici proti natrávení nejenom kyselinou, ale tou obecně tou žaludeční šťávu, čili žaludečními enzymy. Pokud zase ta rovnováha, nebo respektive ta produkce prostaglandinů v žaludku je snížená nebo zablokovaná, uvidíme ve druhé části přednášky, tak to může způsobit problém žaludku a nějakou třeba erozi a natrávení té žaludeční sliznice. Takže tohle je další velmi, velmi důležitá funkce prostaglandinů. Prostaglandiny třeba taky regulují průtok krve v ledvinách, respektive v té části, která se jmenuje glomerulus, takže tam, kde probíhá filtrace krve, a tam jsou nějaké docela komplikovaně regulované tlakové poměry, které určují, jak moc se bude filtrovat a jak moc se nebude filtrovat. A v tomhle taky zásadní roli hrají prostaglandiny. Úplně lokálně, to není vůbec žádný hormon, ta produkce probíhá lokálně, ale zase je potřeba na to dávat pozor, jakmile začneme do toho metabolismu eikosanoidu a prostaglandinu zvlášť zasahovat. Prostaglandiny ovlivňují stahování nebo stažlivost svalů dělohy a podílí se na iniciaci porodu. Takže jsou to zase velmi důležité lokální mediátory, které určují, které nějak odpovídají na tlak v té děloze a natažení a tak podobně. A vlastně jsou teda součástí toho vyvolání porodu. Zase je to poměrně dosti důležité pro nějaké farmakologické zasahování. A když se bavíme o těch leukotrienech zejména, ale patří to možná i šířeji, tak ty jsou schopny vyvolat zase bronchokonstrikci, stažení bronchů. A leukotrieny, zdá se, hrají významnou roli minimálně u některých typů astmatu. Byť dneska už víme, že to je ještě trošičku komplikovanější.
Tak, máte v tuhle chvíli nějaký dotaz? Ne. Tak si dáme 4minutovou přestávku a budeme pokračovat. To nějaké otázky k té první části přednášky? Ano. Dotaz byl, že jsem říkal, že lipoxygenázy jsou převážně aktivovány v nějaké imunitní reakci. To je pravda. Lipoxygenázy jsou převážně přítomny v buňkách imunitního systému, zatímco cyklooxygenázy, jak si hned teďka řekneme, jsou umístěny všude možně. Ty cyklooxygenázy, ještě nějaký dotaz k první části přednášky? Ty cyklooxygenázy totiž existují dvě v podstatě, dva typy. Existuje nějaký třetí typ, ale ten nás v tuhle chvíli nemusí až tak moc zajímat. Existuje cyklooxygenáza 1 a cyklooxygenáza 2. Zase správně bychom to měli říkat prostaglandin endoperoxycyntáza 1, prostaglandin endoperoxycyntáza 2, ale všude se tomu říká cyklooxygenáza, takže je to asi celkem jedno. Tohleto rozlišení těch cyklooxygenáz na ty dva typy je docela zásadní pro jednak vlastně fyziologii, to znamená, jakým způsobem jsou ty různé prostaglandiny syntetizovány a v jakých situacích, ale je taky důležité farmakologicky, což uvidíme za chvíličku. Protože ta cyklooxygenáza 1 je enzym, který je přítomen v podstatě v celém těle a ty eicosanoidy, prostaglandiny, tromboxany, které produkuje cyklooxygenáza 1, jsou principiálně potřeba pro všechny ty ostatní funkce, o kterých jsem mluvil. To znamená ty neimunitní, ty nezánětlivé funkce. Jo, takže ta cyklooxygenáza 1, tu si lze představit jako takový, anglicky se tomu říká housekeeping enzym, prostě je to enzym, který potřebujeme pořád, aby fungoval, protože nám udržuje správný tok krve v glomerulech a správný troční tlak a správný tonus dělohy a tak podobně. Jo, takže to je cyklooxygenáza 1. Cyklooxygenáza 2 naproti tomu je převážně enzym, který je inducibilní, to znamená, není přítomen v těch buňkách konstitutivně, není tam pořád, ale indukuje se při nějaké zánětlivé imunitní reakci. Tohleto rozlišení jako samozřejmě není úplně dokonale ostré, protože ve spoustě tkání můžeme mít mix cyklooxygenázy 1, cyklooxygenázy 2 a tak dále, ale jako hrubé schéma si myslím, že to docela funguje. A to už vám samozřejmě taky napovídá, že se můžeme potom farmakologicky snažit zasahovat proti jedné a ne proti druhé. A to si povíme za chviličku. Takže jsou dva typy cyklooxygenáz. Jedna je konstitutivní housekeeping, druhá je inducibilní. Co se ještě týče účinku těch prostaglandínů, nebo respektive eicosanoidů. Všechny samozřejmě mají svoje specifické receptory. Jo, takže teď bychom klidně mohli strávit zase půl přednášky, nebo možná celou, jenom že bychom se bavili o receptorech pro eicosanoidy, protože existuje minimálně 10 receptorů pro prostaglandíny, existuje několik, asi 4 nebo 5 receptorů pro leukotrieny a tak podobně, takže to teď nemusíme rozebírat. Stačí, když budete vědět, že všechno jsou to receptory stažené z G-proteiny. Samozřejmě různými G-proteiny, ale do větších detailů zacházet nebudeme. To, co je ale zajímavé, z hlediska fungování eicosanoidů a trochu taky farmakologie nebo možná spíš výživy, je to, že já jsem celou dobu říkal o tom, že tím nejčastějším počátečním materiálem pro syntézu eicosanoidů je kyselina arachidonová, protože je nejčastějším v našem těle, je to ta nejčastější polynenasycená mastná kyselina. Nicméně, my můžeme taky syntetizovat, nebo respektive naše tělo, když přijde na nějakou jinou polynenasycenou kyselinu, tak z ní taky může udělat vlastně de facto eicosanoid. Většinou je to teda kyselina, která má 20 uhlíků, ale není to zase taky úplně 100% pravidlo. Jak to poznáme? To znamená, když si vezme nějakou jinou kyselinu, vznikne ten stejný prostaglandin, nebo vznikne jiný prostaglandin? No, samozřejmě vznikne jiný prostaglandin, protože ta struktura té kyseliny je nějakým způsobem odlišná. Ale tyhle ty eicosanoidy, já pořád mluvím o prostaglandinech, ale týká se to všech těch ostatních eicosanoidů, ty, které vzniknou z jiné polynenasycené mastné kyseliny o 20 uhlících, tak mají často trochu jiné účinky. Protože se například jiným způsobem, s jinou afinitou, se váží na ty různé receptory. Protože těch receptorů je spousta, tak stačí mírně pozměnit tu molekulu a oni se začnou chovat, začnou být účinnější na některých receptorech a méně účinní třeba na některých jiných receptorech.
A tohle může mít docela zásadní dopady. Já jsem tady tak jako nesměle napsal tu dvojku za ten prostaglandin H2. Co to znamená ta dvojka? A tohle se trošičku jako vracíme k nomenklatuře těch eikosanoidů. Ta dvojka znamená, že tenhle ten prostaglandin H2 vznikl z kyseliny arachidonové. To vám může připadat jako, že to je podivné, proč to takhle kódovat. No ono totiž doopravdy znamená, že prostaglandin H2 má dvě dvojné vazby. A protože vzniká z kyseliny arachidonové, která má kolik dvojných vazeb? 4. Tak je jasné, že v tom procesu té cyklooxygenázové reakce o dvě dvojné vazby přijde při té oxidaci. Že zbydou dvě z arachidonové kyseliny. Tak teď bude zase chvilku přemýšlení. Jo? Když bychom začali od kyseliny dihomogamma-linolenové, tak jaký prostaglandín H dostaneme? Zkusili jste se nad tím zamyslet? Někteří spí, vidím, tak asi ne. Přesně tak, vznikne prostaglandin H1. A ta kyselina dihomogamma-linolenová, to jsme si řekli, to je taky C20 kyselina, až na to, že jí chybí jedna ta dvojná vazba, aby z ní byla kyselina arachidonová. Čili za určitých okolností, když se do našich fosfolipidů zabuduje kyselina dihomogamma-linolenová a ne kyselina arachidonová, tak ta cyklooxygenáza, případně i lipooxygenázy, můžou na ní působit a vytvořit prostaglandin H1 a potom další prostaglandiny a tromboxany, které budou patřit do té řady 1. Takže všechny potom budou 1, protože budou mít jenom jednu dvojnou vazbu. Dobře, o dvě dvojné vazby jsme přišli při té cyklooxygenázové reakci, takže už nám zbývá jenom jedna a proto to bude řada 1. Prostaglandin H1, prostaglandin D1, prostaglandin F1, všechny tyhle potom budou jako patřit do řady 1. Další možnou masnou kyselinou, no jich samozřejmě existuje spousta, ale další možnou masnou kyselinou z hlediska výživy je kyselina, která se jmenuje eikosapentaenová. O té jste možná třeba už někde slyšeli. Slyšel někdo o kyselině eikosapentaenové? Nebo zvedněte ruku, jestli jste o ní slyšeli. No, a co jste o ní slyšel? Přesně tak. K tomu se dostaneme. Ano, je to taková ta masná kyselina, polyunesycená masná kyselina, která je ve všech takových těch omega-3 přípravcích, protože EPA na rozdíl od těch z dvou zbývajících je omega-3 kyselina. Je přítomná opravdu v různých mořských potvorách, protože je z planktonu, který si je syntetizují. A v případě, že bychom použili eikosapentaenovou kyselinu na syntézu toho prostaglandinu H, tak dostaneme prostaglandin H. O dvě přijdeme. Pentaenová. Přesně tak, z toho vznikne řada 3. Tu eikosapentaenovou kyselinu nedokážeme syntetizovat. Je to samozřejmě omega-3 kyselina, nedokážeme ji syntetizovat, ale můžeme ji přijímat potravou. A správně, jak tady kolega říkal, tak ta idea, a o tom jste pravděpodobně všichni slyšeli, ta idea o tom suplementovat svoji stravu o omega-3 kyseliny je vedena představou, ke které existují nějaké data, že tahle ta strava bohatá na omega-3 kyseliny snižuje riziko kardiovaskulárních chorob. Ne až tak hladinu cholesterolu, na to nemá příliš velký vliv, ale snižuje riziko kardiovaskulárních chorob. Proč to tak je? No je to proto, že ty prostaglandiny té řady 3, respektive tromboxany řady 3, mají jinou účinnost na těch receptorech. To znamená, že když bychom nahradili významné množství, nebo aspoň ta hypotéza je taková, že když bychom nahradili významné množství svých polyunesycích masných kyselin tou kyselinou eikosapentaenovou, tak nám budou vznikat jakoby méně účinné tromboxany a tím pádem se nám budou méně srážet destičky, méně agregovat destičky. Což vede de facto k prevenci kardiovaskulárních chorob ve smyslu infarktu myokardu. Dává to smysl, jak fungují tady tyhle ty omega-3 kyseliny?
Jo, takže nasyntetizujeme úplně stejné věci, akorát z jiné řady a najednou oni se začnou vázat s jinou afinitou na ty receptory a vlastně nejsou tolik účinné pro tu agregaci destiček. A stejně tak vlastně jsou popisovány případy, že tyhle ty eikosanoidy z řady 3 jsou i méně účinné prozánětlivě, takže působí jakoby protizánětlivě. Tohle to je část přednášky, kterou říkám každý rok. Letos v lednu vyšla obrovská studie na desítkách tisíc lidí, prospektivní studie, kde sledovali, jaký vliv mají omega-3 kyseliny na kardiovaskulární riziko a zjistili, že vůbec žádný. Ani na nádorový onemocnění, ani na prostě vůbec nic. Ani u diabetiků, ani u nediabetiků, prostě nemělo to žádný vliv. Nebudu teďka se snažit interpretovat, co to přesně znamená. Je samozřejmě možné, že existují skupiny, podskupiny pacientů, pacientek, u kterých to má smysl dělat, ale na téhle velikánské studii u spousty lidí se ukázalo, že to vůbec žádný vliv nemá. Tak, taková zajímavost. Tolik času jsme s tím strávili, ono to zřejmě nijak nefunguje. Tak, teď se můžeme pustit už do těch způsobů, jak můžeme do syntézy eikosanoidů zasáhnout farmakologicky. A o velké části těch látek, o kterých se budeme dneska bavit, velmi dobře znáte a často je používáte, takže snad to bude relevantnější než třeba nějaká antipsychotika nebo něco takové. Ta první skupina léků, o kterých se budeme bavit, je v podstatě patří mezi nejstarší protizánětlivé léky. Ta skupina se jmenuje nesteroidní antirevmatika a většinou se zkracují tím tou anglickou zkratkou NSA, což znamená non-steroidal anti-inflammatory drugs, čili nesteroidní protizánětlivé léky. Taky se jim někdy česky postarším říká nesteroidní antiflogistika, což znamená to též protizánětlivé léky, a dneska už se s tím zase tak moc nesetkáte. Takže NSAIDs, čili nesteroidní antirevmatika, nesteroidní antiflogistika, jak říkám, jsou jedny z nejstarších, nejdéle používaných protizánětlivých léků. A tou prototypickou molekulou, která tedy patří mezi ty opravdu nejstarší, je tahle kyselina. A ti z vás, kdo máte v hlavě organické názvosloví a všechny triviální názvy aromatických karboxylových kyselin, tak víte, že to je kyselina acetylosalicylová. Výborně, acetylosalicylová kyselina, neboli firemně aspirin, což je firemní název téhleté látky, a těch firemních názvů existuje celá řada. Tu story aspirinu pravděpodobně všichni znáte, jak byl izolován z nějakých prostě rostlin, z nějaké vrby nebo z čeho. A postupně jste zjistil, co to vlastně je, tenhle ten extrakt, zjistil jste, že to je kyselina acetylosalicylová. Trvalo, protože kyselina acetylosalicylová se používá jako definovaný lék, jako chemická látka od 19. století, takže používá se strašlivě dlouho, ale trvalo až do vlastně poloviny, do druhé poloviny 20. století, než se zjistilo, co vlastně ta kyselina acetylosalicylová dělá. No a zjistilo se, že inhibuje cyklooxygenázy. Je to inhibitor cyklooxygenáz. Na první pohled by vám mohlo jako připadat divné, jak to, že ta kyselina acetylosalicylová, jako jak inhibuje ten enzym, když se vůbec nepodobá té mastné kyselině. Jo, jakože ona totiž doopravdy, co už dneska víme, ta kyselina acetylosalicylová vlastně si vejde do toho aktivního místa, předstírá, že je polynasycená mastná kyselina a potom, jakmile ten enzym se jí začne pokoušet jako nějak oxidovat, tak ta acetátová skupina, ten acetyl, se naváže do toho aktivního místa kovalentní vazbou a irreverzibilně inhibuje ten enzym. Že je to irreverzibilní inhibitor cyklooxygenáz. To je docela důležité. Jak je to možné? No možné je to proto, že já už jsem to trošku říkal, že vlastně ty mastné kyseliny, ty polynasycené mastné kyseliny většinou nejsou v té svojí lineární formě. Ona teda není moc lineární, protože tam máme čtyři cis dvojné vazby, takže už je stejně ohnutá, ale v podstatě ona se do toho enzymu složí, vlastně v podstatě na půl se složí. A zdá se, že ten konec té složené polynasycené mastné kyseliny, kde jsou ty dvojné vazby, docela dobře napodobuje to benzenové jádro tady. Jo, takže v podstatě
Tohle to trošku vypadá jako kus složené polynasycené masné kyseliny. Že ono se tam zaleze do toho aktivního místa, ale OUH je tady reaktivní acetylová skupina, která ten enzym irreverzibilně poškodí. Naváže se tam kovalentně. Ze stejné líhně těchto léků, to znamená těch nesteroidních antirevmatik, které jsou neselektivní, prostě budou blokovat jakoukoliv cyklooxygenázu, je většina takových těch léků, které bereme na horečku a na bolest a tak dál. To znamená, jaké znáte třeba? Tak, paralen si necháme stranou. Paralen je trošku problematický. Ibalgin, což je zase firemní název, a ta látka se jmenuje ibuprofen. Dobře. Jestli vezmu papírek, abych to nakreslil správně, ale ibuprofen vypadá velice podobně. Tohle je ibuprofen. To samozřejmě nemusíte znát, to vám jenom kreslím, abyste viděli, jak to tak zhruba vypadá. A taky, abych vám ukázal, že bývaly doby, kdy názvy těch léků ještě měly nějakou svoji jako chemickou logiku. Já už jsem to párkrát vždycky zmínil, jakože, že tenhle ten ještě jako v sobě schovává. Ale ibuprofen je izobutyl, propionová kyselina a ten fen je jako ten fenyl, nebo toto benzenové jádro. Jo, takže ibuprofen je v tom vlastně celý schovaný, celá ta struktura. Jo. Paracetamolu taky, o kterým si řekneme za chvilku. Bohužel ty dnešní moderní léky už jsou prostě jenom to už nějací marketáci prostě vymysleli nějakou plný nesmysl, aby to vypadalo asi nějak léčivě, nebo já nevím, ale z toho už nejde poznat vůbec nic. Takže ibuprofen funguje velmi podobně jako ten aspirin, taky si zaleze do toho aktivního místa, ale, a to je zásadní rozdíl, na rozdíl od aspirinu není irreverzibilním inhibitorem toho enzymu. Takže to je reverzibilní inhibitor. Tohle jsou jenom dva příklady, ale samozřejmě těch nesteroidních antirevmatik existuje celá řada. Budete se o nich učit ve farmakologii a potom v ortopedii, nebo někde, kde vám budou říkat ty desítky těch různých preparátů, které se trošku liší. Nicméně všechny fungují velmi podobně, fungují jako neselektivní inhibitory cyklooxygenáz a blokují prostě syntézu všech těch tromboxanů prostaglandinů, to znamená v té cyklizující dráze. Na základě toho, co jsme si ale řekli o těch cyklooxygenázách, tak už možná si říkáte, že tohle by třeba mohlo být nějaký problém. Když zablokujeme všechny cyklooxygenázy. V čem by mohl být problém? Přesně tak. My jsme si řekli, že zejména cyklooxygenáza 1 zajišťuje spoustu funkcí, které s tím zánětem a bolestí a horečkou nemají vůbec nic společného. Ale když se vezmeme aspirin nebo ibuprofen, tak zablokujeme prostě cyklooxygenázu 1 i cyklooxygenázu 2. To znamená, na jednu stranu nám to sice pomůže s tím, kvůli čemu jsme si chtěli ten prášek vzít, ale může to způsobit poměrně závažné nežádoucí účinky. A tím nejtypičtějším nežádoucím účinkem těchto neselektivních inhibitorů cyklooxygenáz je krvácení do zažívacího traktu. Většinou do žaludku nebo do duodena. A je to způsobeno tím, že samozřejmě, když si vezmeme ten prášek, tak ta jeho koncentrace je největší právě v tom žaludku, protože je ho tam spousta, než se to rozptýlí, než se to rozpustí do celého organismu, že tam poměrně velká koncentrace a ta zastaví nebo sníží produkci hlenu v tom žaludku. Většinou po jedné jediné tabletce to jako nespůsobí nic zásadního, ale u pacientek, kteří berou veliké dávky a berou je často, tak už to opravdu může způsobit závažné poškození té žaludeční sliznice, včetně i třeba život ohrožujícího krvácení. To je jeden z důvodů, proč v příbalovém letáku vždycky máte napsáno, co tady u těchto léků, jak se mají brát? S jídlem, nebo po jídle těsně, nebo něco takového, že s jídlem, což snižuje tu pravděpodobnost, že ta tabletka tam bude sama v tom žaludku a bude moc ovlivňovat to ostatní. To jídlo ji přece jenom naředí a tím pádem to riziko je menší. Stávaly se případy, ta druhá věc, která tam je, že se má zapít hodně tekutinou, protože se taky stávaly případy, že ta tabletka toho aspirinu nebo něčeho dalšího
bez té tekutiny se nalepila na tu žaludeční stěnu v podstatě a lokálně samozřejmě měla svou obrovskou koncentraci, protože se lokálně rozpouštěla do té sliznice a vedla k vzniku žaludečního vředu vlastně i ta jediná tableta. Jo, tak to je jenom ta logika za tím, aby se to bralo s jídlem a případně s velkým množstvím tekutiny. Těch nežádoucích účinků, které tím můžou být způsobeny tou neselektivní blokádou cyklooxygenáz, je celá řada. Může být problém právě s průtokem krve v ledvinách, může to u lidí s některou poruchou ledvin vést k selhání ledvin, minimálně některé z nich. Ale co je ještě taková docela zajímavá věc, je, že když zablokujeme cyklooxygenázy, tak nám zbývá víc té kyseliny arachidonové pro syntézu leukotrienu a lipoxínu. Tohle není zase úplně jako všeobecný mechanismus, někde to funguje, někde to nefunguje, ale tímhletím mechanismus se vysvětluje, proč někteří lidé můžou mít astmatický záchvat po podání nebo po tom, co si vezmou nějaké nesteroidní antirevmatikum. Většina lidí s tím problém nemá, ale je potřeba na to dávat pozor u lidí s astmatem zejména, že tady tímhletím mechanismem, kdy se vlastně taky se na arachidonová, která by normálně šla těmi různými všemi metabolickými drahami, tak se vlastně přesměruje do té dráhy, která tvoří leukotrieny a může to vyvolat astmatický záchvat. K čemu celé tady tohleto říkání nežádoucí účinku je? No kromě toho, že si myslím, že to je užitečné vědět, tak samozřejmě to taky vedlo farmakology k tomu, aby si řekli, aha, no tak pokud inhibice cyklooxygenázy 1 nám způsobuje tyhle ty problémy, tak vyvineme léky, které budou specifické jenom pro cyklooxygenázu 2. Což se taky stalo. To jsou léky, které se jmenují koksiby, což už je trošku takový marketingový, ale znamená to inhibitory cyklooxygenázy, COX-IB, inhibitor IB cyklooxygenázy, ale myslí se tím, že jsou specifickými inhibitory cyklooxygenázy 2. Těch koksibů už dneska existuje celá řada. Často používaný je třeba celekoxib, jeden z těch starších. Ty koksiby opravdu mají nižší frekvenci těch nežádoucích účinků. Ne úplně nulovou, ale mají nižší frekvenci těch nežádoucích účinků. Teda těch typických nežádoucích účinků nesteroidních antirevmatik, to znamená krvácení do žaludku. Ale bohužel většina z nich má taky nižší protizánětlivou účinnost. Takže je to takové, že v podstatě je to lék, který můžete dát někomu, kdo má třeba problém s tím krvácením do zažívacího traktu nebo je tam nějaké velké riziko, tak můžete dát ty koksiby, ale ve výsledku ten účinek často u většiny pacientů není zase až tak úplně přesvědčivý. K těm koksibům se taky pojí docela zajímavá story, protože vlastně tím prvním nebo možná druhým, nevím, jestli to nebylo zároveň, koksibem, který byl uveden na trh, se jmenoval rofecoxib. A po uvedení na trh, už jsem zapomněl, kterou firmou, jestli to byl Pfizer, už si to úplně nepamatuju, po uvedení na trh se začalo ukazovat, že někteří pacienti umírají na v podstatě infarkt, na prostě kardiovaskulární příhody. A ta firma velmi dlouho říkala, že to vůbec nemá nic společného s tím lékem, ale když ty počty lidí, kteří umírali nebo měli těžký infarkt, se zvyšovaly, tak pak museli přiznat, že to opravdu je tím lékem a to, co se ukázalo, bylo, že v průběhu klinických zkoušení se to už ukázalo, že tam je tohleto riziko a ta firma to zatajila a dala ten lék na trh v domnění, že vlastně to, co viděli v těch klinických zkoušeních, že to byla nějaká náhoda, že vlastně to jako, že to nebude nic závažného, ale ve výsledku umřelo spousta lidí, myslím si, že stovky nebo tisíce lidí umřeli. A bylo to potom ve výsledku jeden z největších soudních sporů s farmaceutickou firmou, kde museli platit nějaké miliardy, velké miliardy dolarů. Ale jenom to ukazuje, jak dokáže fungovat farmaceutický průmysl. Tak rofecoxib už je stažen z trhu, s tím už se nesetkáte. A u těch ostatních koksibů je minimálně ve Spojených státech, vlastně úplně nevím, jestli u nás, ale je na té krabičce varování, že může zvyšovat riziko kardiovaskulárních příhod, protože se ukázalo, že to tak je. Ten mechanismus je nejasný a komplikovaný, ale do toho nebudeme zacházet. Tak, vy jste zmínili jako to nejčastěji používaný po aspirínu, jako to nejčastěji používanou molekulu paracetamol. Paracetamol je zvláštní molekula.
Na první pohled vypadá úplně stejně nebo velmi podobně jako ty všechny ostatní. Zase paracetamol, para, acet, amino, fenol. Paracetamol. To byly staré dobré doby. Takže na první pohled byste řekli, no tak to je jasné, ten patří do stejné skupiny, dělá to samé, inhibuje cyklooxygenázy. No, do dneška ten přesný účinek paracetamolu není úplně přesně popsaný. Když bychom tady byli asi tak před možná 5 lety, tak bych vám řekl, že vyšel článek, který říkal, že paracetamol inhibuje nově objevenou cyklooxygenázu 3 a že to je jeho mechanismus účinku. To už dneska víme, že není pravda. Cyklooxygenáza 3 sice existuje, ale je to nějaká splice varianta cyklooxygenázy 1, myslím, a zřejmě nehraje žádnou významnou roli. Dneska ty nejpřesvědčivější data říkají, že paracetamol je inhibitorem, neselektivním inhibitorem cyklooxygenáz, ale inhibuje je úplně nějakým jako podivným způsobem. Jo, inhibuje jenom někdy za určitých okolností. Ale to, co je zajímavé, je, že paracetamol a zejména některé jeho metabolity působí taky centrálně, to znamená nejenom periferně na tu inhibici syntézy prostaglandinu, ale působí centrálně proti bolesti a váží se na endokanabinoidní receptory, váží se na nějaké serotoninové receptory a tím v podstatě snižují vnímání bolesti i na úrovni centrálního nervového systému. Takže paracetamol evidentně funguje mnohem, mnohem komplexněji než ty klasická nesteroidní antirevmatika. A proto taky paracetamol se nezařazuje do nesteroidních antirevmatik, protože taky nemá příliš silný protizánětlivý účinek. Tak. Poslední věc, kterou řeknu k těm nesteroidním antirevmatikům, a to je, když se vrátíme k aspirínu, tak já jsem říkal, nebo ke kyselině acetylsalicylové, tak jsem říkal, že je irreverzibilním inhibitorem těch cyklooxygenáz. A tohle je farmakologicky velmi významné, protože možná jste slyšeli, že se aspirin, kyselina acetylsalicylová, že se používá v prevenci infarktu myokardu. Jenom zvedněte ruku, jestli jste o tom někde slyšeli. Jo? Spousta lidí, kteří jsou ve zvýšeném riziku nebo v nějakém věku, tak berou velmi malé dávky aspirinu. Ta klasická dávka aspirinu, když máte horečku, tak si vezmete kolik, věděli byste? Kolik je tak ta jedna tableta klasická aspirinu? 500 mg, je to půl gramu. Jo? Zatímco u té prevence kardiovaskulárních onemocnění se bere v závislosti na konkrétní zemi se bereme 100 mg nebo jenom 60 mg. To znamená mnohem, mnohem nižší dávka, která by vám na zastavení bolesti hlavy nebo horečky vůbec nepomohla. Tady se právě ale využívá toho, že ten aspirin je irreverzibilní inhibitor, protože ten hlavní typ buněk, na který cílíme tady v téhleté prevenci, jsou krevní destičky. A krevní destičky, jak víte, nejsou doopravdy normální buňky, ale jsou to jenom fragmenty buněk. To znamená, že když v krevních destičkách zablokujeme irreverzibilně nějaký enzym, tak ten enzym, ta krevní destička už si nemůže ten enzym udělat nový. Takže jakmile je jednou zablokovaný, tak je zablokovaný po celou dobu životnosti té destičky a musí vzniknout nová destička, která zase teda ten enzym má. A tím pádem my můžeme použít velice nízoučké dávky toho aspirinu, který irreverzibilně zablokuje ty destičky. V jiných tkáních bude mít naprosto minimální dopad, protože tam si ten zablokovaný enzym ty buňky velmi rychle obnoví a tím pádem nemá žádné vedlejší účinky. Ale ty destičky jsou pěkně zablokované a tím pádem nesnížíme jejich agregaci přes produkci tromboxanů a tak podobně. Dává to smysl? Takže tady jako je velká výhoda aspirinu proti všem těm ostatním. Čili nízkodávkovaný ibuprofen by nefungoval tímhletím způsobem. Tak jo, nějaké dotazy k těm... Ano? No, riziko mrtvice, to záleží, jaké mrtvice. Pokud myslíme krvácení do mozku, tak zase na to existují veliké, veliké, veliké studie, které převážně říkají, že v tomhletom dávkování u většiny lidí nezvyšuje riziko krvácení. Nebo rozhodně ne krvácení, které by způsobilo nějaký jako závažný problém. Ale je to něco, na co je potřeba myslet. Zejména u těch větších dávek aspirínu je samozřejmě potřeba myslet na zvýšení rizika krvácení třeba do mozku. To rozhodně. No. Ano? Jo, no,
Rejův syndrom, nevím, jestli jste o něm slyšeli, ale je to velice vzácná onemocnění, nevím, jak to říct, reakce u velmi malých dětí, novorozenců a velmi malých dětí, která byla vždycky spojována s aspirínem a proto dneska pořád ještě platí doporučení nedávat aspirín malým dětem a dávat jim třeba právě paracetamol. Pokud vím, tak naposledy, co jsem se na to díval, tak ta spojitost s aspirínem je dneska velmi zpochybňovaná. A zdá se, že možná tenhle Rejův syndrom je prostě nějaká vzácná porucha, která se někde objeví na nějakým genetickým podkladě nebo něco taky, a že ten aspirin tam zřejmě nehraje žádnou roli. No. Ale pořád se to tak jako traduje a asi je to jako z hlediska opatrnosti asi rozumné to dětem nedávat. Nicméně paracetamol, zase je to něco, co jste slyšeli, paracetamol při předávkování je mnohem nebezpečnější než aspirin, protože vede vlastně k akutnímu selhání jater, protože metabolismus paracetamolu v játrech produkuje nějaké extrémně reaktivní látky, které ty játra při normálních dávkách bez problémů dokáží zdetoxifikovat a nic se nestane. To znamená, není to tak, že paracetamol, když si ho dáte, tak vám poškozuje játra, to není pravda. Ale při překročení určité dávky, a ta dávka zase není tak vysoká, tak vlastně dojde k překonání téhleté kapacity jater se zbavit těch extrémně reaktivních látek a vede k akutnímu selhání jater, který je buď smrtelný, nebo se musí transplantovat. Takže a většina z vás to asi slyšela, takže jako ten paracetamol má taky svoje problémy. Ale při předávkování, teda při nízkých dávkách, nijak nebezpečný není. Dobře. V posledních 5 minutách bych se rád zmínil o dalších látkách, už jenom velmi zběžně, o dalších látkách, které můžeme použít, nebo dalších mechanismech, kterými můžeme snížit nějakou zánětlivou signalizaci skrze eicosanoidy. A tou hlavní skupinou, tou nejvýznamnější skupinou, o které chci mluvit teď, jsou steroidní antirevmatika nebo steroidní antiflogistika. My jsme teďka řekli, že tyhle ty se všechny jmenují nesteroidní, no tak ano, nejsou steroidní. A logicky tahle skupina vznikla proto, aby se odlišila od těch steroidních antirevmatik. A ta steroidní antirevmatika jsou všechna deriváty glukokortikoidů. Jaké znáte glukokortikoidy, nebo jaký znáte glukokortikoid aspoň? Tak třeba kortizol, dobře, jasně, kortizol. Kde jsou produkovány glukokortikoidy? Co? Kuře nad ledvin, výborně, v kuře nad ledvin, tak. Glukokortikoidy mají obrovskou spoustu účinků všude možně, ale jeden z jejich účinků je taky poměrně významně protizánětlivý. Jak to funguje? Jaký je mechanismus účinku glukokortikoidů? Jak dělají ty svoje účinky v buňce? Výborně, ovlivňují genovou expresi skrze ovlivnění transkripce. A jeden z genů, který jehož transkripci zvyšují glukokortikoidy, jsou proteiny, které se jmenují lipokortýny. Lipokortýny jsou inhibitory fosfolipázy A2. To znamená, my můžeme pomocí podání nějakého glukokortikoidu, a dneska už se téměř nikdy nepodává kortizol, nebo ne v těchto indikacích, ale používají se mnohem účinnější deriváty, různě halogenované a tak, které mají 100x, 1000x větší účinek než kortizol, tak je můžeme podat a ty budou působit na všechny ty různé geny, na které působí. A jedny z nich jsou právě lipokortýny, jejichž expresi zvýší a ty lipokortýny zablokují fosfolipázu A2. Když se vrátíme zpátky na začátek, jak se ty eicosanoidy syntetizují, tak bez fosfolipázy A2 nemáme kyselinu arachidonovou, nemáme žádnou polyinasycenou mastnou kyselinu a tím pádem žádný z těch eicosanoidů se nemůže produkovat. Všimněte si, že ta veliká výhoda těch glukokortikoidů je, že funguje na všechny eicosanoidy. Nejenom na nějakou část, jako jsou prostaglandiny a třeba, že by potom stimulovala produkci toho dalšího, což dělají ty nesteroidní antirevmatika. Takže glukokortikoidy to zablokují komplet celé a jsou tedy vlastně mezi nejúčinnějšími protizánětlivými léky. Jejich problém ale je, že lipokortýny zdaleka nejsou ty jediné
proteiny, jejichž expresi budou zvyšovat nebo ovlivňovat, ale prostě mají účinky skrze celé spektrum metabolické a tak dál. A tudíž jejich nežádoucí účinky jsou podstatně významnější, výraznější a širší než u těch nesteroidních antirevmatik. To znamená, že ty steroidy jsou vždycky, nebo ve většině případů, až druhá volba protizánětlivého léku, protože mají mnohem větší, mnohem komplikovanější nežádoucí účinky. Ale jsou extrémně účinné. Možná jste se někdy setkali s nimi, ale třeba pokud máte někdo astma, které vyžaduje udržovací terapii, tak ta udržovací terapie, ty inhalace, které berete pořád, ne při tom ataku, astmatu, tak jsou většinou steroidy. Tak jsou nějaký steroidní, glukokortikoidní nějaký. Nebo kdo máte senou rýmu a berete takový ten spray, co se bere každý den, čili nebavíme se teďka o alfa 1 agonistech, ale takový ten spray, co si berete pořád, jakoby prevenci nebo profilaxi, tak to jsou taky steroidy. To jsou taky kortikoidy, vysoce účinné kortikoidy, které vlastně mají utlumit produkci všech tady těchto mediátorů v té nosní sliznici. Jo, ale zase můžou mít nějaký nežádoucí účinky někde jinde. Glukokortikoidy taky působí jako imunosupresiva, protože umí spouštět apoptózu u bílých krvinek, zejména lymfocytů, takže při větších dávkách můžou opravdu vést k tomu, že začnou odumírat lymfocyty a ta imunosuprese, to znamená, teď už se nebavíme o obecním protizánětlivým účinku, ale bavíme se o imunosupresi, to znamená utlumení fungování nervového systému, v některých situacích je velice užitečná a používají se glukokortikoidy i k té imunosupresi. Těch imunosupresiv existuje spousta dalších a o některých z nich si budeme povídat v přednášce, kterou máme, já nevím, za 3 týdny nebo tak nějak, kde se budeme bavit o léčbě nádorů, jakým způsobem se léčí nádory. A tam se budeme bavit o nějakých látkách, které zabíjí všechny možné buňky, včetně bílých krvinek a můžeme je tedy použít jako protizánětlivé. Ale já zmíním ještě jednu látku, která nepatří k těm cytostatikům, o kterých se budeme povídat, nevím, za 3, za 4 týdny. Ale zmíním ještě jednu látku, která se jmenuje cyklosporin A. Cyklosporin A, tohle není hrubka, ale podle Unie farmakologické světové se tady má psát měkké i správně, i když všude ještě dneska najdete cyklosporin psáno s Y, což dává nějak jakože smysl. Je proto nějaký důvod, ale to nechme stranou, takže cyklosporin A. Cyklosporin A je látka, která se používá ještě dodnes, ale byla to látka, která způsobila naprostou revoluci v transplantologii, protože to je imunosupresivum, které se dneska ještě pořád používá tedy k tomu, aby se zabránilo odvržení toho nového orgánu, toho transplantovaného orgánu imunitním systémem toho příjemce. Do té doby v podstatě transplantace byly buď téměř nemožné, nebo se používaly veliké dávky kortikoidů k té imunosupresi a moc to nefungovalo. Cyklosporin A teda způsobil absolutní revoluci. Cyklosporin A totiž inhibuje pomocí docela komplikovaného intracelulárního mechanismu, inhibuje aktivaci té lymfocytů. A tím pádem zabraňuje k tomu, aby se nastartovala ta protibuněčná reakce proti těm cizím buňkám, které tam jsou. Dneska už existují některé další léky, které působí na tu podobnou dráhu, jako je třeba tacrolimus. Je to nějaká signalizace uvnitř té T-buňky a ty se používají tady k imunosupresi specificky, nebo ne specificky, taky v jiných indikacích, ale používají se u transplantací. Tak, máte nějaké dotazy? Doufám, že jsme zvládli všechno. Ano? Ještě k tomu paracetamolu, takže když ho budeme brát v těch normálních dávkách, takže nějaká tady to bude tady do těch 6 hodin, nebo taky něco, nebo to tam píšu. No. To nemá žádný příčinek na ty játra, Nemá to při těch normálních terapeutických dávkách, to není nijak jako hepatotoxické. Jo? Jako s alkoholem není dobrý asi kombinovat nic, ale jako žádný léky, ale není to rozumné. Ale asi to nespůsobí jako selhání jater. Funguje, no. Tam vznikají nějaký velice, velice reaktivní chinony, který je potřeba detoxifikovat pomocí glutationu a když se ten glutation vyčerpá, tak začnou se vázat na všechny možné proteiny a začnou je ničit a je to špatný. Prosím? To ne, to ne, to zase ne. Tak jo, tak to je všechno pro dnešek.